Čau, tady je Korfu s Milískem a Kindlatkem. Čus. Čau. Vítáme vás u prvního dílu Minecraftu Multiplayer. V tomhle díle si ukážeme trapný základy a nějaký navíc věci. Tu tady mají moonwalk. Sakra, nejde to. Taky vás vítám u našeho prvního dílu, teda našeho prvního. Je to nudný díl, tak nečekáme žádný překvapení. Takže zase necítíme nějaký dřevo, ne? Poprvé. Jo. No, možná, jestli to stihneme, tak bychom si mohli udělat nějaký baráček prozatím. Ne, Kindlatko to nestihne. Dobře? Já zase jdu do Tudýni. Cože? Zase jdu do Tudýni. Já ji zapomněl. Počkej, já projdu. Teď to myš tak vykopejte, jo. A to mějte. Koukám, že je šerovenku. To není dobrý. Jasný, prosím tě. Oži! Ber se radši dýni na sobě, aby mě neviděl. Nevím, čurky, když dělali ten kaos, ale mi to urovat asi, ne? Jako po starou. Hej! Hej, škoda, že zapíš LPčko, ty, co jste LPS? Prvo. Tak se nebojím, když já ničeho nemůžeš vidět. No, boj se. Ježiš, a nevidím, to je hrozný. No to teda. Korfu. Ano. Kolik máte toho? Korfu. No. Ježiš, kam jste zase zmizeli? Za tebou. A jo. Sundej to je moje dyně. Vůbec. Kolik máte každý dřeva? 14. 15. 11. To už budu to pořádně dělat. Asi to docela nudí to kopání do dřeva. Já chci Můžu to dělat jabko. off-screen, ne? No, úplně zdělečná týho, to může spadne jabko. No tak číška ti spadne. Ty máš teda, to je docela dobrý, že bys si chtěl jabko na jehličnanu. Máš dobrý nápady, Korfu, máš dobrý nápady. Taky bych chtěl jabko z jehličnanu. A jak se pozná jehličnan a jehlič to ten? Ty nevíš, Někteří báváme. no? To musí být normální dřevo z toho, z paně, to bílý dřevo taky. Už mám to, jo, už mám ten crafting table. Jo. Tady to postavíme. Mám na 3 dřeva, Udělej mu to, ne, ty se nadělej jenom grumpáč a potom to taška. Já vím, já jsem to omylem udělal, to jsem nechtěl. Chtěl by to silkač, a to jsou nějaký mobové. Jo, jasný, ty bys chtěl silktač, jasný. No, Ty máš nápady. teď? Nehorázný. Korfu, chytaj. Co? Jo, dík. Jo. Dělej, Ty jsi Čo, mě domluvil? chtěl diamantový. Ne, Mildousku. Jasně. Vím. Jo, já jsem viděl, já myslel, že to je prase poprvé. Jo, tady. Ježišmarja, co to na mě běží? Prase. Pedofil. Tam to. Říkaj, Kindlatko, pedofil běží. Co ty vole? Dej mi tu moji dýni. A skapky zadarmo. Nech je tam. To je škody. Nech to růst. Nech to bejt. Jo, nech to bej, bum bum bum. Ještě chtěli bys něco dělat. Dělám. Povídám si s váma z typu.
Vodu zase takhle rychle zdrháte, ani mi nic neřeknete, že někam jdete. Pak se nedivte, že nevím, kde jste. Těžit se no. Jo, čekaj nás ne. Ne, Zabi si kuře, aby si dokázal, že jsi tvrdý. Jo. Bacha, dole je creeper. Budeš tomu je úplně jedno, kde je. Stejně. Tam dávaj. Zelená stůra. Ty to nechcete mi pomoct? Ne. Ale jak to tak vidím, tak jako já zdrhám, jako. Já hodím. A jo, ale to není. A hodím čipku do vody. Ty máš metro. Ne, špínlatko. Jo, tamhle je, ty ve. Já to, že nevím ani kam jdete, mi nic neříkáte. Ne, oni jdou po mně. Já tady zaber ovce, já se tím držím. Jo. Ty vole, oni jdou po mně. Říkej, budu na takovou. Pomoc! Pochni, propa. Ne, nebouchej! Ne! Co mu říkáš, že by bouchnul? Magore. Mě střílí, já myslím, že? Já si terečko, Ježíš, pavouk, ježíš! Je pavouk, aby jste mi o něm nic neřekli. Vleo up není, vole, pavouk. Jo, ti věci. No, úžasný, děkuju. A teď, vole, kde jste? A umírám. Konečně. A zkus říct, že kecáš. Konečně mám tvoje věci, viď? Dobrý no. Hop. Šípy. A kolik? Jsem se nechal zahrávat. Pomoc! Aragoň. Pomoc! Co to? Jo. Já si nechal udělám pec, aha, nemůžu. Pomoc, kostlivec! Ne, kde jsi? Jo, tamhle. Já se podtrhnu pod kopu. Já mám testu. Kde jste? Vedňovku. Kde je skříň nějaká? Jo, je spawner, ty vole, hej, spawner na zombie. Co při to? Pomoc, kde jste? Jo, vidím jmenovky. No tak pojď, bacha, to je spawner na zombie. Hele, já tady... Já kopám nějaký kámen, kynlatko. Jo, vy jste dole v té jeskyni? Jo, dělej, pojď. Až mi tady pomůžete s kostlivcem, tak vám pomůžu rád. Ne, nám se nechce, já mám srdíčka. Kolik máš? Jo, zabil jsem ho. Jaký mám půlku srdíčka a umřu. Pojď dolů. Tady kopu co, ne? A ne, ten korfu. Takhle. Já tady nic, Jo, je spavner, docela dobrý začátek, co? já tady nic nevidím. Kostlivec! Kam jsi šel, tyhle? Kde jste? No mě zase zabil skoro. Nevíš jmenovky. No viděl jsem, byli jste v té jeskyni, ne, dole. Když jakoby venkem a tam uvidíš takovou, jakoby, tam jsme jakoby zavřený, jakože... Nevím, to vidíš. Já ti potom naproti, já si to něco vykopu. Já našel železo, takže já... Jo. Nejdřív byste se měli asi vyspat, co? Máš to, vlnu. Jo, 3 na jednu postel. A čekej, nebudem se odhlašovat. Jo. Já dělám za nějaký normální uhlí, jakože to dřevěný uhlí dělám nějaký. Jo. Stůjte na místě, budu se snažit k vám prokopat. Jo. Čau. Nazdar. A dělej, zavři. Ne, čekej, kde byl ten vzpomněr, počkej.
Bacha, Korfu. Bacha. Dělám první uhlí, jo. Tady já už takový ten spawner. Ale to nechoď, jo. Kde? Hej, zatím stačí 3, až se udělají. Ne, uděláme toho trošku víc, tady máme i nátorčky. Hoď mi věci moje. Jo. Krumpáč. Počkej, já ti udělám rovnou kamenný krumpáč. No, ty máš ještě nějaký tréninky. No, Tak udělej jenom všechno nám, koronou to je celý. Víš jo? Tak, tady máte oba dva ten krumpáč. dík. Nebuď žebrák. A máš štěstí. Ještě potřebuju to. Jo, teda kámen. Tak kopej tady to je víc. Ty na... Kopeš do hlíny. Tam zádu. Ještě tady není hlína. To je aspoň na chvilku schováme, ne? No teď jo, ale abych neumřel. A máme půlku srdíčka. No, bez toho už jenom dřevo. Dobrý, bylo nám to docela hodně. Vlastně dřeva, no, máme. Hele, jeskyně. Má někdo torčky? Ne, ale já si koupím nějaký maso. Máte někdo nějaký maso? Ne. Ne, potřebujem. A já mám půl srdíčka, tak já se jdu se zabít, já se jdu obětovat. Jak vás mám rád, tak... Jdi si jenom postel a já sem lehnu. Aby se sem portnul zase. Tady máte 2 meče. Dej ho sem. No. Už jsem myslel. Já udělám jako bednu. Takový postraný ten český. Ale je to zatím hezký baráček. Tam je nějaká jeskyně, ale tam už vím, co si říkat tím slovem. Uděláme si baráček. No, Ty tohle je moje, jo? Moje. Tak si pro něj pojďte. Kam šel? On ještě žije. Já mu za váma pojď zombík, jo? Za to nemůžu. No dík, no. Já jsem se vlastně nevyspal. Ne. Au! Říkal jsem vám to. Dík, no. Už tam jdu za váma. Já jdu za tebou. Ne, další. Dělejte. Když máš meč, ne? To je jedno. To je sterčíš. Dělejte. Velda, čekaj na mě. Jdem na ty jeskyně. Op. Op. Super. Já jsem to tady trošku zadělal štěrkem, tady se. Mrkev, brambora, jau. Brambora, mrkev, nic. Oh, 2 proti 1. Já se furt skáče, ne. No, nic nedal. Dělej, pojď. Tady jsem, tam je takový okýnko, no, přesně. Co děláš? No, tady máš věci. Já mám ty druhle. Já říkám, ty druhle, to je moje. Dík, mi dáš štěrk. Počkej, ne, tady máš všechno ostatní. Dřevěný věci ti dává. Ne, asi. Že brak jeden. To je všechno? Jo. Oni nějaký nedáš. No, přesně, co tam je? To je nějaká jeskyně, hele. Vy jste vybrali to železo. Tady jsem byl předtím, když jsem vás hledal. Tady jsem byl před chvíli, když jsem vás hledal. Tady by šlo udělat farmy, jak tady je voda, no už není. No jasný, jo. Aby to tady nevznímaj mu. Tak tady máme jednu postýlku. Já nevím jak vy, já jdu do nich. Já půjdu s tebou, já se půjdu s tebou obědovat. A já jdu s váma. Jdi. Tak pojďte zakrilovat, musíme dát nějakou bramboru. Mu chytil masovůl. Tak běž trošku. Do nich!
Přesně PvP zatlutý. U nich. My jsme se zabili navzájem. Jo. Rychle, ty krásu. Kam se Radši spal? nahoru. Dolů. Blbečku. Ne, bude padat nahoru. Sakra. Tady pak je hodně. A kolik jich je? Jsou 3? 3 a jich tam asi 5. Opět to, let's Oh, železo, gunpowder, všechno. Počkej, ty jsi vlastně nevěděl korpu, veď? Efficiency, jo. Jau, ty vado, já jdu do rohu a hnedka něco. Sakra, máte nějaký meč, a to jdu hnedka uklidit to. Osíte to nějak ještě, jestli můžete. Já nemám nic. Tak jdu pro točky. Jo, my to tady Zatím XP to budem tady, trochu. no, jo, je to si enchantujeme. No jasný. Uděláš střebený enchant, ne? Já mám tu knížku na enchant. Já mám taky. To se šikulka, když potřebujeme ještě diamanty Aha, já myslel, že to je teďka užitečný, no tak ne. a obsidian ještě. A když stoupneme na to s tou hřasou, tak se tady objeví zombík. Proč myslíš? Aha, A to není řasa, to je ne. tak nech. Počkej, já jsem už tě meč. Máte nějaký dřevěný aspoň? No, Ne, já mám všechno v krabici. Děkuji, že jsi byl tak hodný a ochotný mi všechno dáte. Červený meč nechce, dík. Můžu udělat 4 meče. Nepotřebujem. já jo. Já už nemám skoro nic, jako žádný ten výdrž u něj. Jak to dělám? Kaj, to mít 2 holky. Ale Bacha, tamhle je zombík. kde? To bude nezvyklé. Jo. Zabijte ho. Ej, nejdřív uděláme. Tak já umírám hladeček, já jsem se nažrat. On přijde a odejde. Mám poslední srdíčko. Srdíčko. Díky bohu. Dík no, nemáš zač. Já udělám kyblík. Další udělám kyblík. Jo. Tam se Já jdu pro vodu a udělám nějakou farmu na obilí. No tak potom, já potřebuji ten meč. já taky potřebuji mač. Lutko. Díky. Měl lísku. Kam teď jdeme? Já jdu pro vodu jenom. Pojď nakonec zdroj. Byl tam dole dírek. Jo. Ne, on mě zabije, pomoc. Potřebuji maso, A jo, já mám hlad. mám maso. Já mám hlad. Tak si ho řekni mu mají. Velkár. Tatra. Kompáčky je bíky. Jo, ono tady není žádný, jo, tady je maso, aha. Tam 3. To je ten košný zdroj, jo. Jo, Nažeru se. nažerem se. Jej. Jo. Tak. Jo, aha, on už tady nic není, já myslím, že to ještě někam vede. Ale nic. Jo, Ty vole, zlatý zombík. Krásný. Se zabil sám. Když ti to nebolí a bojíš se jenom zpívá. No to není, to je teenager. Ty vole, já jsem spadl. Já ti pomůžu. Já ti tady... No to... Dojdi mi pro věci tam. Vlastně... Tam jsou jenom 2 zombíci, to dáš. Jo, já tady vidím 4, ale to máš 1. A tam půjdu. Já už tady jsem. A ten zlatý je trošku těžký.
Jenom Ani. trošku. Tak to děláš prdel. Co Silverfish? Kde? Tady dole byl. Silverfishka. Co se stane, když k vám pustím vodu? Já tam nejsem. K tomu. Tam dolů. Aha. Everything shuffle. Hej, půjdu dolů vodu. Jinak se nedostanu nahoru. Máš vodu? Já. Máš moje věci? Bacha, zombík! Zombík! Zombíci! Pomožte mi! Si pomož sám, vole. A čím, vole, ruku? Buď rád, že jsem na tebe hodnej. No, to jsem teda. Já si zapnu. Já si tank animation. To dělej. Počkej. Ty bys si dělal nahoru. No. Teď. Dělej. Haha, semenku. Bacha, je tam zombík, já bych tam nechodil. Železo! Ne, pryč. Přijat ten magnet. Našel jsem to železo. Oh yeah. Hej, stračky nazdím, zatím. Hoď mi věci, mami, prosím. Toky. Tohle. Hej, ale ty máš knížku enchantovanou. To je jako zbraň. To je hlínu. A ještě jsem měl jeden meč nový od Mildíska. To nemám. Tak já si udělám, neřeš to. Že si uděláš. Já mám 2 a já si dělám na zásy, na. To je ošklivý. To se mi nelíbí. Dík. Já dělám farmy, jo. Koukám. Čekajte, já se tady se lehnu. Ne, nebourej to. Bacha. Já si lehnu. A já si lehnu. Monstra. Ach jo. A já jedu pozabít. Jdu ti pomoct. Zavřeš to. A jdeme si lehnout. Tak, hele. Zavírám oči. Tam chodím. A dobrý. Pojď a není tu posteli, jinak se spawnu, zase na spawnu. No, to ti stačí. Teď já. Jenom chvilku stačí, jo. Tak jo. Takže teď bychom mohli ještě udělat něco na stěži. Bychom mohli. Farma. Hele, radši nekomentuj, jo. Hele, já nejlíp to jde mně. No, ty nejlíp zpíváš. Udělejte motiku. Stačí dřevěná na tohle. Teď jo, já se achievement. Wow. Tak mám tady zbourám tebe tady nech. Ty mě tady vidíš, jsi hajlík. Já mám bazének. To jsem si to kočůra dal. Já taky. To nemám achievement si dělal z craftění jenom. Máme tolik vůbec semínek? Já jenom jednu. To byste teď nějak vzít. Tak jo. Já jsem to tady zadělal kvůli bezpečnosti. Ale to vidět. Jsem se chtěl zeptat, jakýho inteligenta napadlo to tady zadělat cobblestonem. Ne. Karfu? Tím se uděláš, že řekneš, že jo. Ty mám jako debilní nápady. No právě. Blbý nápady. Já jako kdyby si měl nějaký dobrý. No. Kolik máš semínek? 1, 2. Teď máš to hodně. Veď. Tak
taky žasnu. Můžu vzít kytky? To bude žasnu. Já jsem spadnul, to není dobrý. Do hajzlu, zase ten zabydlný písek. No do hajzlu bych to neřekl jako. Do prdě. Ještě lepší. Ale kdo to tady zadělává? Má blbý nápady. Nouzový východ. Uhni mlízku. Kolik máš, Kinlatko? 4. Se labota. A tu pochodem. Já pryč. Já má kožený brnění. Takže si nespadlo. Jaký citronik zase nezavřel? Korfu? Já jsem venku. No tady mlátí prostě. Wow, no přede mnou vyrost strom. Debilní písek tady, tyjo. Ježiš, kdo to tady zadělal, ty vado. Má takový debilní nápady. A ty to víš doma. Díky mému skvělému nápadu. Já jsem někde ve zdi. Já tě pomůžu. Má někdo čerstvý maso? Hej, ty nevidíš. Jo. Aha. Jo, Dobrý? já, No, Chlapci, problem, bro. přines sem 3 semínka. já jdu pro ty moje věcičky. Já mám hlad. Nemáte někde nějaký kosti? Ne. Ne, na zombíka, teda na skeleton. Když jsem máte někdo takovou odvahu, že jdete se mnou? Já půjdu. To nemáte koulu, jednoduše. Já už na nich jsem, ale to máš jedno. To nemá koule, jestli lehnout. Maminko! Do prčit! Proč ho sem pouštíš, když já spím? To se ti Korfu, co? Cože? Se ti koukávej, když si ležíš a já umírám. Zavři, prosím. Ještě udělat důru, aby tam mohli jít. Ne, já jsem to zavřel. Já se radši podívám. Jo, zavřel. Ne, nezavřel. Zavřel jsem. Už tohle neprojde už. Jej, to se spí. Jdu na skeleton. Oni jsou zombie, čekáky zabiju. Dej jsem mrkev. No zase to prošli jídlo, tyjo. Navíc se nezmůžeš. No jo, nebudeš jít teda. Ale skeleton. A dík, no. Jsi dokonce 2? Jo, prčit. To srdíka. Teda kdo mě probouzí, jaký kydlátko. Našel znovu lopat? Dali tam otevřený, já tam. Hoši, musím jít. Se vymočit. Já jdu na toho, to jsi tě zabil. Tam mám věci. Já vím, já jsem vzal. To pojď se mnou, Deníš. Mám já hlady. A jdu rukou, jo, Já jdu mečem. Mám 4 věty. Ne. Už mi hodil už. Ale jako tu lopatu máš. Ne. Železo, fajn. Uhlí. No teď máš meč. Díky. Tak tady už, Zatím mě hoďte. tak tady to, tenhle, ten kruháč ještě taky a já půjdu na tamhle to železo.
Tak kopejte to ulí. Mě to nutí. Ty taky železo ještě venku, jo? Jo. Nezapomenat to. To potřebujeme. To je dobrý, ne? První díl a už hnedka máme fauner. Ano. A baráček. Už jsem tady. To nevypadá. Vymočil ses? A jak? To hlavně Vymočil ses? Jo. Ty jsme našli další železo. Uiiu. Jo. Kde jste? Hej, paní, naši spawner, na pavouky. plácil. Kecám. To železo nakopej. Jo? Kde jste? Já Kde nevím jsi? jmenovky. My jsme nějaký kejsce, jo. Kde jste? V kejsce! A co to je kejska? Jeskyně! Aha. A kde to je? Angličtináři. Tady máš ještě... Jsem venku. Hej, Ježíši, pojď s náma. Jsi... Už vás vidím, ne? No, tady. No. To jako železo, to je. Amatér. Amatér. Já jsem za vlnu. Jo, to je asi kejnlátka. Můj Tady čorku máš věci. železo ještě. Nevím, zkusím kopat tady. To je ztráteč. To železo hlavně. Jo? Ale on taky ber. No právě. Potřebuje. Ach jo, takže nějaký zombík ještě. Proč? A bylo něco, jak se tam byli? Dole ještě něco jenom. Proč jste nevykopal? Já se tam s těma zombíkama zavřel a budu kilovat, takový ty dostanu mrkev. A nebo ani kilnou tebe. To se nestane. To se nestane, kluci, zabili mě. Kluci, jsme vrítí. A vajíčka. Jedno. A druhý. A ani jedno. Shit. Já mám ještě jednu truhlu. Ne, to nic není. Tady už nic není, jdu jinam. Není no. Už to celý vytěžil. No a co? Jak? No a Tady co? nic není, Musíš nechat dole, jo. něco ostatního. Ale tady jsou houby, tak já vemu. Já nevěděl, že houby rostou na... Bude zrychlem farmu. Ty kráso. Co je? Našel jsem uhlí. Ty jo. A Šťastný. prostě, že řekne, třeba diamanty třeba. A on řekne, uhlí. Uhlí, našel jsem co? No Hovno. i železo. Bobky černý. Akorát, že černý. Vajíčka. Jedno. Druhý. Cože? Mám vajíčka. Kráp. Já potřebuji krumpáč. Myslím, že to dostat dovnitř. Praven. Krumpáč bych ti půjčil. Dobrý. Zombie, tak pojď, ne? Když jste se pýtali, kde jsou, tak jsou na zombie. OK. Na spavneru. Jo, A já jdu k tobě. ne, nejdeš. No to teda jdu a tečka. A vysvětlivka, pomlčka. Tak jo, tak ale dělej. Tvaro, vy jste tam oba, jo? Ne, tam nejsem, já jsem doma. Tebe něco zabilo zás. Ne, já vypaluju železo. Dělej, pojď, parfu. Tady byl ve vchodu je na jeden. Máš nějaký jídlo? Na snížky po ruce, veď. Já nevím, ale já nemám
Torčky sníč. Počkej, já se jdu nejdřív najíst. Au, počkej. Demente. Tady máš jídlo. A to ničí ty bloky. Ježiši, já je vůbec ani nevidím. Ježiš, to jsem ještě vyhodil meč. Pampelišku asi nesnicu. No, dělej. To taky pro jídlo. Co, ty děláš to mrkev teď? Já še ne. Ne? Je to korpá tady kašlu. Já jsem na schnilém mase, ty. Nebudete mi prostě meč. Sám mám půlku meče. A vydrž. Asi jdu Tady je to. Vydřelo. Takže meč mu. Ty, amíku. Mám nejnabušenější meč. Už jsem nechal torfu, nechoď se umvět. Tady zabiju sám. Naposled, ne. Zavři to, dělej, zavři to. Jaj, mám hlasy. Jo, tak to rychlo. Hoši, jenom na WC, hned jsem zpátky. Jo. Jo. To teda budeš zpátky, jako. Ježíš, kam zase jdeš? Jo, nejdeš nikam. Tak dělejte, ne. Ale to hovno, ty. No, konečně. Zase ty detaily a já bych si dal... Ne! Ty jsi vůl. Já jsem se chtěl zrovna... Železný meče, jo? Já se chtěl... Jsem No. zpátky. Železný meče. Cože? Já železný meče. No, Korf udělal železný meče. To nedělej. A stejně to byly železní, co jsem našel. A co? To radši udělej to. Otevři mi. Tohle. Ne, vypadni mo to teď. Počkej, tak já si dojdu aspoň pro svoje věci. Máš tam zob. Jak chceš. Hej, kde jsou? Nech mě pracovat. Hej, ono není žádný maso už. Snílí. Všechno sebe. Aha. Mi to mrká. Dej mi moje věci. Tam. Dej. Tam ničím kopu. Máme málo cobblestone, tak těží. Víte. Ne, asi krávy. Mi mrkvu. A dej mi moje věci. Prosím. Dej mi moje věci. Ježiši. Cože jste? No, zmiz. Čiž, dej mečen. No, padni. Nazdar. Ty šváni. No, teď už jdu. Dělej zombík. Ježiš, zombík jenom dobrý. Tak? No, nazdar. Já jsem tady trošku tu.
Já se tam už jdu k tobě podívat, co jsi zase zničil. Já jsem to tady. Paně, 15. level. Wow! Ty brdo. Takže chlapci, tohle je můj pokoj. To si pak zvětším, jo, a vy vypadněte. Na ten brnku se objevil. Určitě. Chceš pomoct? Jestli chceš, já těžím cobblestone a hlavně hledám když tak nějaký suroviny. Jo, tak já si jdu udělat ten kamenný krumpáč, hned jsem tady. Dělej mi taky jeden, prosím, dík. Aha. A nějaký torky. Torčky, mám jich 7. No, to stačí. Neboj, já přidělám. A furt žádná mrkev, ne? Já mám, že mám houbu. Shit. Stačí. Já jsem snílý maso, ani se to neudělalo. Já se máčíme trošku dlouho. Trošku ano. To asi ukončíme, ne? No, pomalu, jo. Pomalu. No pomalu, spíš rychle. Máš ten krumpáč. Tak já to trošku posvítím. A jdu se rozloučit. Tak jdem teda k sobě. Tady máš krumpáč, Kindlatko. Já, díky. Už já ho hodím, Co tam děláte? Díky. Nevím. Tam papujete, ne? To by tě zajímalo. Jaj. Ježiš. Kdyby se mohl... Kdyby se tady vzal. Já jsem úplně lek. Ježiš. Já no, tak pojďme se, já ho pomrdám. Tady to trošku osvítím. Cobblestone a je to hotový. A je to hotový. Tak jo, a tady vidíte detail mého obličeje. Bord, vždycky uprostřed. Ne, tak ten ne. Ujni. Jo, já jsem byl na začátku. Kindlatko nakonec. Tak jo, a s tímto dílem se loučíme my 3. Což jsem já, Korfu, Jdeme k vám. Milísek a Kindlatko. Kosti a zavíčem vám. A teď si zaspíváme nakonec. A borec, nakonec jsem já. Čau. Hej, Milda to neumí. Čau. Goodbye.